Jednou ráno se probudíte z krásného snu do krutý reality. Váš nevěrný snoubenec vás okrade o firmu a vám zůstanou jenom dluhy. Jsem Vicky, úplně obyčejná holka, která už má pokrk všech chlapů. Všech? Ty seš výjimka, Mařenko. BFF. Jedinej chlap, kterýmu můžu věřit. ZOO. Nový seriál už brzo na Primě.